Takže Ice Bucket Challenge Part 3. Tady je Lukas. Kachničkou. Tak, A tady je David. tak já děkuju, opravdu velice děkuju Filipovi Šmídovi, že mě na tuhle To pičo tam možná bylo, ale v pohodě. Tady máš. A škoda. Kurva fix, ty. No, a ty Nechtěl bych. máš to celý? Ne. Že to natáčel. Já to nenatáčel. Natáčel. Škoda. Ne, já to natáčel, počkej. Já už mám připravený obsluhovaný. Drží to. Tak, vzhledem k velkému úspěchu budeme opakovat a vyhlašuju celoškolní soutěž. Kdo první naučí Filipa Šmidu zacházet s mobilním telefonem a vysvětlí mu funkci HD videa, je to čudlý, červený, zmáčkne se a potom už se nedělá nic, jenom se točí. Já točím líp. A jak se to vypíná? Jak se to vypíná? Tady to byla dost ledová voda, ale... Ježiš. Víc mokrý trik, ty vole, než... No, takže... Druhý derej. To ne. Ukaž mi to. Jep, tak Ice Bucket Challenge jsme museli opakovat, protože Filip Šmida se musí doučit, jak se natáčí video na mobilním telefonu. A protože už máme září, venku je docela zima, tak nominaci na další pokračování Ice Bucket Challenge odsouváme na sezónu 2015. A nominuju Filipa Trojana, Jakuba Trojana, oba moje bráchy, a Lenku Klasnovou, to je moje ségra, ta se na to určitě obzvlášť těší. Jinak nezlobím se na svůj filmový štáb, ale po třetí už do toho nejdu. Peace.